večer všem. Jak řekla na úvod Iva Valkusová, dotazník byl zveřejněn 28. října, deadline byl 20. listopadu. Pokusili jsme se co nejrychleji zpracovat výsledky. Prosím o další slide. Témata dotazníku vidíte na obrazovce. Tato témata byla předmětem dotazníků, některým z nich se budeme jmenovat detailněji. V dnešní debatě by se ale už neměly objevit otázky nebo podněty, které jste v dotazníku položili, protože ty budou zpracovány a předány mezirezortní komisi a odpovědi následně zveřejněny na webu Česká diaspora.cz. Obecně budeme tedy krátce prezentovat ilustrativní procentuální odpovědi na jednotlivé otázky a v několik konkrétních odpovědí, které shrnují buď řadu dalších podobných dotazů, anebo se vymykají svojí originalitou. První dva debatní okruhy vám nyní krátce představím a uvedu důvody, proč o nich dnes nebudeme obšírněji debatovat. Prosím další slide. Otázka na distanční nebo korespondenční volbu, chcete-li, v dotazníku samozřejmě padla, jak vidíte z koláče grafu. Z debaty naprosto jasně vyplynulo, že pro Čechy je otázka distanční volby prioritní, víc jak 96% se vyjádřilo pro. Nicméně diskuzi k této problematice bychom si dovolili přeskočit, neboť se jí obšírně věnovala online debata s ministrem zahraničních věcí panem Tomášem Petříčkem, která se uskutečnila tuto středu 18. listopadu. Její záznam budete moci zhlédnout na platformě Chceme volit distančně, která debatu pořádala. Pokud si mohu dovolit tu středeční debatu shrnout jednou větou, tak důležité je, že jak pan ministr, tak následně pan senátor Tomáš Černín konstatovali, že distanční volba je prosazena. Tolik tedy blok jedna. Prosila bych o slide číslo dvě. V dotazníku, jak víte, se objevily také otázky na konzulární problematiku. Respondenti byli požádáni o odpovědi týkající se jejich požadavků, týkající se matriky nebo jiné oblasti, jako je zdravotní, sociální pojištění a podobně. Jak vidíte z koláče, 29 dotazů nebo 29 respondentů neodpovědělo na tuto problematiku vůbec. Nicméně 71% dotázaných se velmi obšírně ke každému tématu vyjadřovali. Těch otázek bylo skutečně velmi mnoho. Prosila bych slide další. Nicméně této problematiky se také ve středeční debatě dotkl pan náměstek Ministerstva zahraničních věcí pro řízení sekce právní a konzulární, pan Martin Smolek, který potvrdil nutnost upravení způsobu fungování konzulární služby, například větší digitalizaci, a zmínil organizaci další online debaty zaměřené na tuto problematiku. Podněty z našeho dotazníku tedy zpracujeme a předáme je jako podklad pro tuto debatu. Ráda bych ještě zmínila důležitý zdroj, který mnozí znáte, jmenuje se Užitečné informace pro Čechy žijící v zahraničí, je na webu Ministerstva zahraničních věcí a zodpoví na spoustu položených dotazů, které byly v dotazníku již položeny. V každém případě vzhledem k debatě, která bude zřejmě realizována, bychom si dovolili diskuzi k tomuto tématu opět přeskočit.